Před návštěvou stapelcentra centra nemusíte chystat nic zásadního, jen byste měli znát počet dveří, o kterém se budeme bavit, o jaké místnosti se jedná a zda budeme řešit standardní rozměry nebo něco atypického. Při výběru dveří bychom měli popřemýšlet i nad speciálními úpravami, které dveře mohou mít. V případě vstupních dveří je určitě dobrou volbou zvolit bezpečnostní dveře třídy RC3. Zajistí vašemu domovu bezpečí před zloději, tak i před možným požárem. Dále bychom neměli zapomínat na zárubně. Velmi praktickým řešením je také tzv. OKZ systém, který oceníte zejména při rekonstrukci panelákových bytů. Jedná se totiž o osazení původních kovových zárubní novými dřevěnými, a to zcela bez bourání.